Yugumo, japonský torpédoborec přidaný v poslední aktualizaci. Udělali mi v tom docela guláš, protože jsem měl jako poslední loď Kagero. Po aktualizaci jsem tam měl Kagero a Yugumo, takže Kagero jsem prodal, Yugumo mi zůstalo, Fubuki se posunula z osmičky na šestku, což teda nechápu, nějak jsem to neštudoval, věděl jsem, že budou nadcházet nějaký změny, už se o tom psalo na fórech docela dlouho, takže bych zůstal u téhleté lodičky, půjdeme si ji prohlídnout, tři děla, dvojčata, jsou to 127, celkem dobrá rychlost nabíjení 5,7 vteřiny, otáčení zůstává takřka stejný 25 sekund. Není to nic závratně rychlého, nicméně ty děla jsou perfektní, nechápu hráče, který hrajou pouze to schovávat se a torpedovat. Tahle ta loď má velmi dobrý děla, i ty předchozí lodě, a je potřeba je využívat, dělají dobrou škodu. Co mě zklamalo, tak jsou torpéda. Jo, v základu tady má 10 km vlastně dostřel těch torpéd a další vlastně upgrade těch torpéd navyšuje sice rychlost nabíjení o 8 vteřin, 400 damage na torpédu, ale zkrátí mi to na 8 km. No, ještě když jsem měl to Kagero a vlastně mi to aktualizovali tu hru, tak já jsem tam měl mít 20 km. Jo, tak jako na to já jsem se těšil a teďka prostě po té aktualizaci mi to skrouhli jako na 10 a 8 km. Jako to mě docela naštvalo. Jinak nevidím žádný markantní rozdíl. Bčkovej hal nebo kýl si koupím, protože to mě přidá životy. Protiletadlový střelení u torpédoborce, vem to čert, to prostě stejně to mám vyplý, aby mě nezmrčili. Jo, jenom kvůli tomu životu si to dám. Tak, takže tohleto je k lodi, jinak co mám za upgradey. Mám tady tenhle ten první, aby se mi vlastně neponičily různý ty moduly. Pak tady mám zaměřovací systém. Ježíš, to jsem měl asi nějaký, to jsem měl nějakou akci, ale asi jsem si to dával kvůli těm torpédům, že to bude mít 20% navýšení rychlosti zaměřování torpéd. Tady si dávám steering gears, to znamená vlastně zatáčení, jako opravování, a minus 20% zničení. Samozřejmě rychlost, takže propulsion, jako minus 50% času, než najedete na plnou rychlost, to je krása. A tady jsem si koupil concealment, to je, že vás detekují na menší vzdálenost. U Japonců velmi důležitý, nic jiného si nedávajte než concealment, protože Japonci sami o sobě mají ten concealment velmi dobrý. Jo, a tady můžete vidět, že bez kamufláže mě lodě neuvidějí dřív než za 5,7 km, což je luxus. Jo. V předchozích lodích třeba napadla mě Mutsuki, to je nějaká 5, 6, teďka nevím přesně, tak tam to bylo 6,5 km a už jsem byl spokojený, už mě prostě ty lodě neviděli. Jo, takže já si tady dám kamufláž. To je jedno, dejme to první. Za 8000 a nádherných 5,5 km, prostě to je tak dobrý. Jo. 5,5 km vás nevidějí ty lodě. Objevujete i nepřátelský torpedoborce, který vás absolutně nemají šanci nasvítit. Takže to vřele doporučuji. Jo. A ještě vám ukážu kapitána. Mýho Matsumota. Shiro Matsumoto. Musel jsem si ho zresetovat, protože jsem, když jsem tu hru začínal, tak jsem nevěděl samozřejmě. Jo, takže jsem si to dal do oprav, tohle zapálení, že jo, minus 15% času. Pak jsem si to samozřejmě dal
aby ta loď zůstala i po zásahu vlastně kormidla ovladatelná. Jo, to je u torpedoborců velice důležitý, protože se potřebujete furt vyhejbat střelbě a torpedům. Pak tady mám vlastně nabití kouře a rychlosti, jako zvýšení motoru krátkodobýho o každej o jednotku, o jednu jednotku, takže ze dvou máte tři. Taky určitě se to hodí. Moje další volba byla 400 HPček za každej vlastně týr, jo, což mám devítku, takže 9x4 3600 života navíc. Určitě se hodí, zasáhne vás nepřátelský torpedo, přežijete. U té Fubuki, to byla osmička, to jsem ještě neměl a tam jsem po každý chcípnul, když mě zasáhlo torpedo, tak jsem zemřel prostě na jediný zásah, to mě tak štvalo. No a poslední jsem ještě došáhl a to jsem si dal zase minus 10% detekce. To jsou vlastně DDčka, to znamená destroyery, torpedoborci, křižníky, bitevní lodě a letadlové lodě. Jo. Takže já jsem si z toho udělal prakticky neviditelnou lodičku, která si může plout kde chce. A je to prostě k nezaplacení tohle, to uvidíte. Doufám, že se mě tahle ta hra podaří. Půjdeme tady, jsem si dal nějaký tasky, co pak tady mám, aspoň ukážu. Zničte pět lodí a vyhrajte a přežijte jednu bitvu, no, tak doufám, že se mě zadaří. No, říkám, jediný, co mě prostě zamrzelo, byly ta vzdálenost těch torped. Tak, jdeme na to. Zahájení hry hraju prostě, že si dám full speed, plnou rychlost s přídavným a beru si vždycky nějakou základničku, tady vím, že asi pojedou za mnou snad na C-čko. No, vidíte to. Takže mě doufám pomůžou, hraju na rychlý zabrání tej základny, pokud mi tam někdo vyjede. Snažím se, abych nebyl nasvícený, torpéduju a snažím se vlastně, aby mě nezasáhli těma torpedama. Pokud mě nasvítěj, dávám i hned kouř. Snažím se z toho nějak vybruslit. S tou Fubuki se mi to nedařilo, protože tam jsem to měl blbý v tom, že jsem neměl prostě dostatek toho života. Jo, já nevím, kolik jsem tam měl, snad 13 000 HPček, to je hned pryč. Fletcher AFK. A to je furt. Jinak jsem trošku haproval s tím mikrofonem, takže doufám, že teďka budu slyšet dobře, že ta hra nebude tak přeřvaná jako v tom prvním videu s tím kolorem a já už se tady budu trošku soustředit na hru, takže vidím, jo, hnedka jsem Shimakaze, to je taky japonský a vidím ho. Krása, on mě nevidí, absolutně neví. Předpokládám, že tam bude sedět, tak mu to tam pošlu. A taky předpokládám, že on, jelikož vidí, že je nasvícený, tak už na mě letěj torpéda. To znamená, nebudu tady jak kokos stát bokem. Nebudu tady sajdovat a najedu si, abych byl prdelí k ním. Z jednoho prostýho důvodu. Když budu prdelí k ním, tak můžu vystartovat. Mám tam daný rychlej start. A teď se modlím, aby byl zásah. A nic. Asi se vyhnul. Parchant. No je tam, sedí tam. Jo, tady někde prostě je. Škoda. Rozehru to nevypadá dobře. Hele jo, torpeda jdou. Takhle já mám prostě krásně šanci tomu uhnout, že jo. No, nemusím dělat nic, doufám, že mě tohle netrefí, tohle torpedo.
nasvěcuju ty lodičky tady, krásně si tady kempím, nikdo mě nevidí. A když mě nasvítí, tak zakouřím, anebo zdrhám. Hele, tady jsem ho objevil. Sedí tam. Tak máš to, parchante. Hele, letadlo, že si tuší. Střelení mám vyplý. Nevidí mě. Nemá podobu. Nemá jak mě vidět. Ty vole. Nic, padám. A tak ho. Tak ho mě dostane teďka, ne? Jsem si ho vůbec nevšiml. Jsem furt v kouři, jo. Teď mě vidí. Už to na mě točí. Ale a je tu hej. Piuf, končíš. Tak to bylo štěstí. To bylo hodně velký štěstí. Do prdelky. Dobrý. To bylo od Ataga. A jdeme zabírat. Víme, že torpedoborec je. Že je hodně poničený, takže ten už se tady moc vyskytovat nebude a... Co? Že bych se mýlil? Ne, to je jiný Benson. Mimochodem na americký torpedoborce mám svůj názor. Ten pak někdy možná řeknu. Tak zkusíme to zabrat. A furt očekávám torpéda z jejich strany. Benson je tuhej, skoro. Kagero je parchant. Japonský. Nevím, nelíbí se mi to. Jede do základny. Musím zdrhat. To už nezaberu. Zkusím ho zničit. To bude lepší, to bude jistější. Sakra. Začnu jo. Ještě vidí. Už. To je paráda, prostě zmizím, nic nevidí. Může si myslet, kde jsem. Ne, nejsem tady. Že Cčko nám zabírá tamhle ten skoro mrtvej. Nevím, co to bylo, Kagero. Já hádám, že bude někde tady. Uvidíme, jestli se něco... Jsi se poštěstí. Ne. Je jinde. Jsi to taky čekal. Že Cčko zabrali, jo. Ještě ho zkusím ho nasvítit, jestli ho najdu. Už mě vidí. Tady je.
chytám ještě kouš a snažím se ho sejmout. Je to špatný. Je to špatné, prohráváme. Hala, hala, hala. Sakra, jsem ho postřelil. Hajzlík jeden. To dá pokus umyl. Ještě vystřel. Už ne, už nebude riskovat. Ale toho bych si mohl podat. Jo, a tady hele. Mám v háji vlastně kormidlo. Bo motor a furt mě to jede, takže to je velmi dobrá věc. Můžu se stále vyhejbat. To je jedno, zkusím ho sejmout. Se mě bude snažit. Nevím, kolik to mám, 3,5 km. 3,7, 6, 5, teď by mě nasvítil. Naštěstí mě nevidí. Aha, tady mě uvidí. Tady mě uvidí, zapnu střelbu. Bojou po mě. Tak po mě bude střílet ten torpedoborec. A jak vystřelí, tak ho zkusím. Tamhle je. Odhadem. Parchant! Trpic. A tě trefím. Hele, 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 je po něm. Jo. Dobře. Štve mě tady letadlovka teda, ale pěkně mě štve. Musím dostat trpice. Ještě to není úplně ztracený, ale myslím si, že to prohrajeme. Jde po mně. Zapínám střelbu. Si nalítává, tyhle. Co se snaží? Tyjo, my to vyhrajem. Záho, dobře. A jde po mně druhej. Asi se mám zakouřit. Jo, zahulím se. Kurník. Zbytečný teďka. Když může poměnit torpedama. Nikdo nic nepíše. Tak to máme snad. Ah, Tirpis dostal Kutuzova.
docela prd, no. Shokaku. Shokaku! Ty vole, tak to je hustý, tak to je hustá hra. Teď nevím vůbec, jak se mám zachovat. Jestli mám jít, ty vole, když půjdu na C-čko, tak mě dostane tirpic. Tamhle je letadlovka. Kdyby ho sejmuli torpéda. Aspoň jedno. Ne. To je parchant. Karolína. Karolíno, dej to. To dáme, hoši. Karolína valí do tirpice. Radši vypnu střílení po letadlech. Tady píšou kolegové, že týpek neumí hrát za North Carolinu, no. Co mám dělat teďka. Ty a tady toho je teda. To je ocas. Já mu nepomůžu, jak mu mám pomoct teďka. Je daleko. A je mrtvej. Takže co teď, pánové? Je to na mě. Je to špatný. Nevím, půjdu se někam zašít, nebo... To je na hovno. Tyve, kež by ho to torpedo trefilo nějaký. Kež by ho to zabilo. Kiva, teď ještě tady napálím. Já ho zkusím. Kiva, teď by se to hodilo, ty torpéda. Haha, za 297, tak to je skvělý. A já jsem vypálil všechny torpéda. Tak to jsem ocas. Teď jsem si to mohl nechat. Ani jsem ho netrefil. Zabil jsem ho. To je past.
Jo, já ti to ještě budu psát, ne? Do prdele. Já, kdybych si nechal tu jednu salvu. Já jsem tak blbej. No, škoda, no. Jako dobrá hra. Tyvo, i tak jsem třetí, jo. Jsem se byl první. A Zao byl dobrý, no. To byl jako dobrý hráč. Ach, jo. Takže Devastating Strike. To už ani nevím, kdo to byl. Huhuhu, podíváme se. To jsem potopil tolik lidí, jo. Tři, už ani nevím. Tirpitz, Shimakaze, Takao. Ty, to mě tak štve, že jsem nevyhrál. Ach jo. 184 peněz, 45 tohle. Co pak tady? Tři lodě, no. Takže takhle, no. Tak jako docela dobrá lodička, dobrý destroyer od Japonců. Říkám, jediný, co mě teda zamrzelo, byla ta vzdálenost těch torpéd, nicméně, když mám ten dobrý concealment těch 5,5 km, tak tím se to dost vykompenzuje. Jo, přece jenom těch 10 km, 10 a 5 a 5, tak tam mám ještě 4,5 km rezervu. Takže to je celkem dobrý, no. Tak jo, takže takhle. Takže u další lodičky, ahoj.